se startovní číslem 4 přijíždí na startovní rampu Martin Vlček se spolujecem Jakubem Kunstem. Posádka, která přerušila hegemony Škodovek s tímto vozem Hyundai i20N Rally 2. A také snížení odstupu na Vojtěcha Štajfa v tabulce seriálu na 31 bodů. Navíc má o jeden započítatelný výsledek méně, takže v případě úspěšného finiše sezóny ještě výročí vyhradila o celoroční zlatou Poháru 2 plus předvedli na Rally Morava Mark a jako Kunst a stali se absolutními vítězi dnešního čtvrtého ročníku Futures Comprodukt Rally Morava. Před poslední rychlostní zkouškou byli ještě čtvrtí. Martin a Jakub jsou stále ve hře o celoroční zlato v poháru 2 plus. Dostanou nyní poháry nejenom tady za absolutní vítězství, ale také za první místo v poháru 2+. A já přemýšlím, kdy naposledy se Martinu Vlčkovi povedlo vyhrát absolutně závod. Martine, já jsem za vámi, se tady tak prosmiknu. Martine, teďka opravdu mě zrazuje paměť, kdy vy jste naposledy vyhrál? Já si nepamatuju v podstatě už ani, co jsem snídal, takže já nejsem schopen říct, kdy jsem co vyhrál. Pravda, nějaké ty vítězství tam jsou, bylo to asi v době, kdy jsem byl mladší, řekněme o 10 a více let. Teď už je to čím dál složitější. Nicméně ten finish, ten byl opravdu jako ze žurnálu.
Tak před poslední RZ-tou jste začal drápky a jelo se naplno, nebo vám ta poslední RZ-ta prostě sedla, jak vy to vnímáte? Já jsem to v podstatě všechno nechal na té závěrečné rychlostní zkoušce, to autíčko jede příští týden do Maďarska a pak jede mistrovství světa. Já ho musím odevzdat v pořádku a říkal jsem si, než riskovat 6 rychlostních zkoušek, tak zariskuju jenom tu poslední, ale je pravda, že tam byly situace, kdybych nejraději v tom autě vůbec neseděl, protože to už nebyla jízda, to byl příliš nízký let. Každopádně, povedlo se to, výsledek je super a vy jste vlastně přinejmenším oddálil tu Vojtovu korunovaci, hodně jste mu to zkomplikoval a když to všechno klapne jak tady, tak byste ještě ve třetině mohl urvat první místo v poháru 2+, tak já předpokládám, že se asi budete snažit, abyste i ve třetině mohli jet s tímto novějším typem Hyundai, pokud se nepletu. Uděláme pro to maximum, uvidíme, jak se k tomu postaví klienti, protože když to někdo takzvaně rozebere na závodech, které jsou před Cetínem, tak na nás zase zbyde stará R5, ale je pravda, že koncepčně to auto je úplně někde jinde, než to, s kterým jsme jeli půlku sezóny. Nás každopádně moc baví, jak jste zdramatizovali tu už v podstatě jasně nalinkovanou sezónu a doufáme, že podobně dramatická v tom dobrém smyslu slova bude i Rally Cetín. Ještě jednou díky za to, díky za váš výkon. Martin Vlček, Jakub Kunz, Hyundai i20N Rally 2. Posádka, která v první...